Celkem výrazně se do vyznění toho letošního ceremoniálu podepsal i režisér Marek Najbrt, který letos divákům přinesl taky celovečerního prezidenta Blaníka. Vy se v něm objevujete, což pro mě bylo osobně velké překvapení, jako jedna z výrazných tváří té pomyslné pražské kavárny. Představovala jste si vy sama ten nejasně definovaný a dost pejorativní pojem, který se používá, ten obraz celé kavárny, nějak podobně? No tak já jsem se jako součást pražské kavárny v tom Blaníku ocitla už po druhé. Jednou to bylo v takým tom předchozím krátkým tvaru, kdy jsme nějak seděli v kavárně a mávali červenýma kartama. Takže já jsem provařená pražská kavárna, že jo, to je úplně jasný, jak to definuje pan prezident, že to jsou takový ty typy, co nic nedělají, jsou neúspěšní, tak musí aspoň nějak povykovat. Takže jsem si říkala, jo, vybrali si mě dobře. A tak já ten projekt mám ráda, takže jsem ráda byla pražskou kavárnou. Pan Ladislav Špaček se hned po filmu vyjádřil, že s tou mírou improvizace a vymýšlení replik přímo na místě měl malinko problém. Jak probíhalo natáčení Blaníka z vašeho pohledu? Ne, to bylo velmi dobře připravený a moje role byla něma, takže o to lépe. To já jsem předtím hlásila, že teda pro boha jen žádné dialogy, tak jo, jo, něma role, ale fakt je, že ještě jednou jsem v Blaníku vystupovala a to byla mluvená role a to jsem přišla k panu Blaníkovi jako režisérka, která ho kdysi začala sledovat, co by mladého studenta po revoluci. A teď jsem za ním přišla, že teda sakra ať něco udělá s tím vepřínem v Letech a že to je prostě svinstvo, že nic s tím nedělá a on začal něco dělat, co samozřejmě to dopadlo příšerně, ale tam jsem měla i mluvenou roli, no to bylo peklo. Rozhovor Veroniky Rupert a Jakuba Krásného. Každý čtvrtek od 7 večer vyhlížíme návštěvu na rádiu Wave.